Tak, dobrý večer, milé děti. Dnes vám přečtu pohádku od Zuzany Pospíšilové s názvem Skřítek. Šárka je hodná a milá holčička. Má spoustu zájmů a koníčků, ale má i jednu nepěknou vlastnost. Je nepořádná. Nějak se jí nedaří udržovat si v pokojíčku pořádek. Když se maminka rozlobí a nařídí Šárce, aby si uklidila, Šárka poslechne. Ale do rána je všechno zase jako dřív. V sobotu po obědě se Šárka zeptala, nemohli bychom někam na výlet? Maminka se podívala na tatínka a ten jí pohled opětoval. Oba měli na mysli totéž. Můžeme si udělat výlet, začala maminka opatrně, ale musíš mít své věci v pořádku. O výletu se můžeme pobavit, až když si uklidíš. Ale já jsem ráno uklízela, opravdu, hájila se Šárka. Tak se na to půjdeme podívat společně, navrhla maminka a vzala Šárku okolo ramen. Pokojíčku to opravdu vypadalo mnohem lépe než jindy. A pak maminka otevřela skříň, zhrozila se. Co má tohle znamenat? Šárka jen pokrčila rameny. Ale já jsem uklízela i ve skříni, opravdu. Maminka řekla klidným hlasem. Až to budeš dělat znovu, a pak odešla. Asi to budeš dělat muset znovu, a pak odešla. Šárka se s pláčem na krajičku pustila do úklidu. Srovnávala a skládala trička, svetry a další oblečení, které mělo ve skříni své místo. Říkala si, že uklízí pořád dokola, ale marně. Věděla o sobě, že je trochu nepořádná, ale dala by krk za to, že ve skříni ráno uklízela. Když oblečení konečně srovnala, pozvala maminku, aby skříň zkontrolovala. No vidíš, že to jde, když chceš, pochválila Šárku maminka. A teď si vyber, jestli pojedeme do zoo nebo na minigolf. V zoo jsem byla nedávno s babičkou, tak půjdem na minigolf, rozhodla Šárka. Výlet se vydařil a golfové klání jak by smet. Když se celá rodina vrátila domů, Šárka si chtěla uložit své věci do skříně. Když ji otevřela, musela vykřiknout, jak se polekala. Maminka i tatínek okamžitě přiběhli a ani jeden z nich nic nechápal. Ve skříni byl nehorázný nepořádek. Takhle jsem to tady našla, vážně, dušovala se Šárka. Já ti věřím, uklidňoval jí tatínek. Za tak krátkou dobu bys to nemohla stihnout rozházet. Spíš si říkám, jestli ti tu ve skříni neřádí nějaká myš. Myš? Polekala se maminka a raději utekla do vedlejšího pokoje. Tatínek odešel taky, ale do obchodu, aby koupil pastičku na myši. Šárka se zatím se slzami na krajičku znovu pustila do úklidu skříně. Večer dal tatínek do skříně pastičku. Připomněl Šárce, aby na ní nesahala, protože by jí to mohlo skřípnout prsty. Šárka přikývla a uložila se ke spánku. Když se ráno probudila, první věc, na kterou pomyslela, byla skříň. Otevřela ji a málem o ně měla údivem. V pastičce nebyla myš, ale malý skřítek. Pastička mu přiskřípla čepičku a on se nemohl hnout, protože žádný skřítek nemůže být bez čepičky. Co tady děláš? Zeptala se Šárka. Vidíš, ne? Odpověděl mrzutě skřítek. Tak to ty jsi mi dal ve skříni nepořádek. Pokračovala Šárka ve vyprávění. Dělal jsem si tady útulné prostředí, odešel skřítek. Na mě se teď asi zlobí, vyčítala mu Šárka. Věci mají být uklizené. Já uklízet neumím, zabreptal skřítek. Tak se naučíš. Nenaučím, protestoval skřítek. Ale naučíš, trvala na svém Šárka, protože jinak tě z pastičky nepustím. Skřítka najednou jeho bojová nálada přešla. Skrotl jako beránek. Když jinak nedáš, tak se naučím. Ale teď už mě konečně pusť.
Šárka skřítka pustila a hned mu začala ukazovat, jak se rolují ponožky, jak se skládají trička a ukládají pyžamka. Skřítek se nejprve jen díval a pak přiložil ruku k dílu. A nakonec oblečení skládal úplně sám. Docela mě to baví, prohlásil nakonec, když mu byla skříň uklizená. Pak se ozvalo zaťukání na dveře. Honem se schovej, poradila Šárka skřítkovi. Do pokoje vešel tatínek. Tak co, už máš? Už jsem Míška chytla? Šárka zavrtěla hlavou a tatínek otevřel skříň, aby pastičku zkontroloval. Zorného pořádku si vůbec nevšiml. Zajímala ho jen pastička. To je divné, kroutil hlavou. Asi se k pastičce přiblížila, ta sklapla. A tak jsem již polekala a utekla. Jinak si to neumím vysvětlit. Myslím, že už se tu neukáže, říkala Šárka. Naznačila tatínkovi, aby pastičku odnesl pryč. Od té doby už byl ve skříni vzorný pořádek. A o to se postaral skřítek, kterého Šárka vysvobodila z pastičky. To je konec pohádky.